Rozmyslel jsem se hned doprava, protože vždycky začnu přemýšlet jinak, tak je to špatně, takže hned první volba byla doprava. No, kdyby jste nešel vy vlastně, ještě se zeptal. Asi by šel ten Dame, no, protože ten si věřil, dal už jeden gól, odehrál výborný zápas, takže by šel asi Dame. A jo, já už jsem to potřeboval, protože třeba v tréninku mi to strašně padá, dávám tam góly, ale prostě v tom zápase ne, ale takový je fotbal, jednou jste nahoře, jednou dole a já jsem byl teď dole, ale teď doufám, že už se to odrazí a bude to jenom dobrý. A mě mám to kvůli to tej hlavy vlastně, když hrál 70 minut lepší odhrál. Tak takový je fotbal a pro nás je to jenom dobře, že jsme vyhráli samozřejmě a tady na takovou lítost asi tady v tom fotbale se nehraje. No. Co říkáte? Váš výkon nebyl ideální určitě. Určitě to vysvětlujete, že 70 velké trápení docela. Nebyl, no, říkám, už jsem to říkal, že první poločas na naší straně nebyl vůbec dobrý, byli jsme všude pozdě, byli jsme na balónu, byli jsme všude pozdě, málo pohybu a druhý poločas tam kluci trošku asi vyříkali v kabině a nebylo to úplně ono, ale myslím, že to bylo trošku zlepšení. No. Co říkal pan Páni, tak já popínám vy osobně, jste už asi dát gól, že jako útočník. Tak já jsem tam měl jít vlastně, než jsme dali první gól, tak jsem tam měl jít, už jsem byl pomalu vyslečený, ale dal se gól, tak jsem šel zase běhat na postranní čáru a šel jsem do toho prostě, že jedna šance přijde a musím dát gól. No a byl jsem tam vlastně na prvním tyči, kde jsem to možná mohl zakončovat, ale viděl jsem Dameho pod sebou, tak jsem to pustil mezi nohama. A pak ta penalta byla dobrý. Ale trochu štěstí při té penaltě. Tak to fotbalu taky patří, no, ale štěstí to bylo. Ano, teďka Evropská liga, přebrou myšlenky. FC Koně už je těžší soupeř, ještě než Jihlava. Tak Evropská liga je úplně co jiného než liga, vlastně poznáváme to všichni. Kromě Jirase asi já, nebo pár kluků ještě holci, jo, nebudu tam ještě hrál, tak úplně na novo. A musím říct, že ta Evropská liga je úplně něco jiného a každému to přeju zažít, protože to je obrovský evropský fotbal. Už jste psal nebo volal Michalu Lutnerovi, kamarádovi Slávy bývalému? Psali jsme si vlastně po losu hned, ale teď jsme si ještě nepsali, ale určitě mu teď v týdnu ještě napíšu.